Bleib ich irgendwo. Da machst du das Reserven aus. Ja. Ja. Mach weg. Warte. Was warst du? Dobrá, srap. Kurma, to je pičus, co to tam máš, vole? To jsi zase zamazal, to jsem zase vím Joker. Jo, jo, to je Joker, ne? Jo. Vlazím ti predsa, jo? Ne, ne? Pěkně. Už není. To sám? Dva. Jdu tam. Tam na preca. Jeden do žádné, jeden dál. Druhý do žádné. Dva někdo mě. Five. To byl ten, co nás střelal. Ty, ne, ne, hej pičo, on byl ve stůlu a pistolka mám je stejně. Mám 3 killy, hoši. Další je down. 4 killy. Vibe? Zmrkli, že on se jako zvedne za dvě drakovní. Na zasraném PlayStationu, ty vole. No. To vypadá. Já myslím dobrý. Ještě běží v zóně, ne? Už neběží. Žije? Co to bylo, ty vola? Jde na vstup, pojď. Jde na vstup. Tady jsou u mě. Uši. No, jsem říkal, že jsou v jinde. Tady po tam viděl na nevěř. Down jeden. Tady běží. Okrekej. Mrtvej? U košíku dva? Piču, prej asist, vole, do píči. Tady mám dva. Jeden down a poslední krkle, jo? Čo zase nic, to je jebka, vole. Kde je poslední? Ukažte mi ho. Je
to tam hoši. Zase vole, to je, ty seš mentál.